Prezident Miloš Zeman už za pár minut jmenuje novou předsedkyni Akademie věd. Biochemička Eva Zažímalová vystřídá ve vedení Jiřího Drahoše, kterému skončí mandát 24. března. Stane se tak teprve druhou ženou v čele naší největší vědecké instituce. Eva Zažímalová ve vysílání Radiožurnálu potvrdila, že jedním z jejich cílů bude sehnat více financí na podporu žen vědkyň. Zároveň také odmítla, že by na Akademii věd byly ženy znevýhodňované. Minimálně v těch oborech, které jsou mi blízké, mohu to posoudit. Žádná diskriminace žen neprobíhá. Já jsem se sama s diskriminací kvůli tomu, že jsem žena, nikdy nesetkala. Ale trošičku se pletou dohromady dvě věci. Jedna věc je diskriminace žen jako takových a druhá věc je velmi obtížná pozice maminek ve vědě. Já sama mám dvě děti, tak to mám s tím velmi dobrou zkušenost. Ono dělat vědu je potřeba s velkým nasazením, pokud má člověk dělat tu vědu dobře, a to samozřejmě, pokud máte malé děti, je velmi, velmi obtížné. Takže to, co já bych chtěla se pokusit zajistit, pokud na to bude dostatek finančních prostředků, nějaké programy na podporu mladých rodin a mladých maminek a případně otců, pokud třeba budou chtít jít na rodičovskou dovolenou, tak aby mohli si prostě zařídit pomoc v domácnosti. Jak to udělají, je samozřejmě jenom na nich. Řekla biochemička Eva Zažímalová a v odpoledním plusu teď po telefonu zdravím a vítám Kateřinu Cidlinskou z Národního kontaktního centra gender a věda Sociologického ústavu Akademie věd České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Je tedy věda jako profese těžko slučitelná s rodinným životem a výchovou dětí, jak teď naznačila paní Zažímalová, které ty změny, které by chtěla zajistit, by byly ideálními? Podle vás? No, rozhodně to problém je, ukazují to i čísla, protože když se podíváme na statistiky, tak vlastně ženy mizí z vědy právě v období, kdy lidé zakládají rodiny, tedy kdy ženy otěhotní a pak se starají o malé děti. To znamená, buď to již během doktorského studia, anebo hned krátce po absolvování doktorátu. Takže ano, je to velmi obtížné a není to jenom kvůli tomu, že bychom tady měli nedostatek školek a jeslí, ale je to i kvůli tomu, jak vlastně doposavat fungovalo hodnocení vědy a výzkumu, které bylo velice vlastně hodně zaměřeno na kvantitativní výkon, to znamená na to, kolik třeba máte k odborných článků, knih, a ve chvíli, kdy se staráte o malé děti, tak samozřejmě toho času a té energie na tuto práci máte méně. Ale to neznamená, že nejste dobrá vědkyně. To akorát znamená, že v nějakém daném životním období na to máte méně času. To znamená, že ta publikační aktivita těch žen se třeba buď to úplně na chvilku zastagnuje, anebo se trošku zpomalí. A oni vlastně ale už tímto vlastně ztrácí vlastně za těmi muži, kteří takovéto přestávky nebo stagnace, zpomalení v tom kariérním růstu, v té publikační činnosti nemají. Takže ve chvíli, kdy pak třeba jde o nějaké soutěžení o pracovní pozice, o to vlastně dosáhnout třeba docentury nebo pak následně profesury, tak ty ženy vlastně mají v tomto směru jakoby horší CVčko to vědecké, což je problém. Ale tady je právě důležité si uvědomit, že to není o nějakých osobních kvalitách jako vědeckých, ale opravdu o tom, jak je nastaven ten systém. A je vůbec tady taková ta tvrdá věda pro ženy vhodná? Mají oni sami o ně zájem? No rozhodně. Když se podíváte opět na statistiky, tak žen v přírodovědných i v technických oborech na doktorátech je celkem hodně, obzvláště v těch přírodovědných, které mají něco třeba společného s biologií, třeba v těch oborech, ve kterých je paní profesorka Zažímalová, tak tam jich rozhodně není málo. A právě to jsou přesně ty obory, kde ženy nejvíce mizí právě po těch doktorátech. A které komplikace nejvíc brání ženám ucházet se o místa i vysoké pozice v těch vědeckých oborech? To už tady částečně zaznělo, ale když bychom tady měli srovnat třeba rozdíl v postavení žen ve vědě, například ve srovnání mezi původními a novými zeměmi Evropské unie, jak bychom si stáli? No, vlastně ta procenta. My jsme, máme dlouhodobě podíl žen ve vědě na 27%, což vlastně v tom mezinárodním srovnání není třeba úplně nejhorší, protože ten průměr se pohybuje tak okolo těch 35-30%. Ale problém je v tom, že my vlastně jsme svědky negativního trendu, protože nám neustále narůstají podíly žen vzdělaných pro to dělat vědu, podíly magisterských studentek i doktorských studentek, ale neustále máme stejný podíl žen ve vědě. To znamená, že se nám vlastně rozevírají ty nůžky mezi tím, kolik žen by mohlo ve vědě být a mezi tím, kolik jich tam je, takže je vidět, že vlastně asi
to prostředí není nastaveno tak, aby oni tam mohli najít profesní uplatnění, respektive rozjet nějakou úspěšnou kariéru. Děkuji za rozhovor Kateřině Cidlinské z Národního kontaktního centra Gender a věda Sociologického ústavu Akademie věd České republiky. Pěkný den. Pěkný den, naschledanou.